V dnešním videu otevřeme 10 nových Season 2 Epic Giftů a vy u toho budete se mnou, takže pojďme na to. Ale ještě předem, dejte like odběr sanečkem, prosím všichni a pojďme na to. Tak jo, budeme si hledat tady si Season 2 Epic Gifty, původně jsem měl 6 trillion gamů na to, abych si koupil novou Toilet Catu, která má mít strašně moc síly a měla být dobrá na právě jít pet, ale nakonec na to prdím, radši to zainvestím do něčeho jiného, protože dlouho jsem nic neodemykal a myslím si, že tohle by mohla být švanda, takže 210 miliard, šup, poprvý. No, samozřejmě to je pouze jedna z věcí, kterou dneska otevřeme. Jdeme dál. Já jich chci koupit 10 lidí. Doslova 10 jich koupím. A všechny si v tomhle videu otevřeme, takže pojďme na to. Tak, máme už druhé a já si k tomu koupím asi i jedno tajisto vajíčko, protože prostě proč ne, mimochodem tohle je skem. To je skem, lidi, vidíte, to je huge. To není Titanic, na to pozor. Já to říkám vždycky. Tak, tady jsou dokonce dva, tak to je super. To si lupnu rovnou oba dva, že jo, kamaráde. Takže děkuji, by první. A je tady 5% šance na huge. Kámo, doufám, že to bude trošku rozumný, protože poslední, když jsem otvíral ty Sand Castle vajíčka, jak to stalo za starou belu, že jo. Takže snad dneska budeme mít trošku větší štěstí. Tak, tady by měly být další. A je to i za 500, co? Kámo, ty si zaspal dobu, tak to ne, tomu nedám, to ne. Já radši jdu něco levnějšího. A tady jsou ty nový vajíčka, tak ty si taky klidně koupím. Za 44 jedno, hele, hoděj se. Tak, další Trading Plaza, tak schválně si tady taky něco najdem. A tady je dosled nízká, to portlo. WTF. OK, tady nic není. Tak, jsem po chvíli zpátky, jo, chvíli trvalo, než jsem to všechno našel. Nicméně, máme tady všechny gifty, které jsme chtěli. Máme tady konkrétně 10 giftů, takže to je 2 triliony gamů. A k tomu nějaký další gifty, jo, nějaký to, abychom otestovali. A ještě nějaký vajíčka, aby toho nebylo málo. Nicméně, ještě předtím, než já budu tady cokoliv otvírat, tak si určitě půjdu aktivovat server Lucky, protože nechci riskovat, že mi něco nepadne kvůli tomu. Takže tak, tak jsme tady a tady to aktivujeme, pozor. Tak, boom, můžeme i tady si zbytek, jako třeba to nějak využiju, co já vím, že jo. Tak, jdeme na spawn zpátky. No, nicméně, jsme na spawnu a pojďme si otevřít. Mohli bychom něčím pomalu začít, takže třeba bychom si mohli od minula zlepšit trošku náladu tady s tím Sandcastle vajíčkem, který je 5% šance na huge, takže šup. A doufám, že z toho něco dobrýho padne. Oh, let's go, nevěřím. Kámo, tak tomu říkám ještě. What the hell? OK, co? To má jakou hodnotu? To má minimálně 300 miliard hodnotu. Kolik to má hodnotu? What? OK, co? Počkej, za kolik jsi to prodává? Já se umám, lidi, já potřebuji jít zkontrolovat, za kolik jsi to prodává. Já jsem doslova nečekal, že něco takového tady otevřu z prvního vajíčka. Cože? Ty kráso. To musí jít na to třeba několik trilionů. Počkej, co? Počkej, ouliš. Ne, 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 kolik to má hodnotu? Počkej, to bude mít třeba 2 triliony, 3 triliony. 4 triliony? Co ti dává? Počkej. Já se omlouvám. WTF? Ne, ne. Kámo, mě padla věc za 4 triliony z prvního vajíčka. Yes. Já se omlouvám, lidi, mám fakt strašnou radost z tohohle. Každopádně WTF? Já jsem si doslova zlepšil. Posledně jsem brečel, že nemám žádný štěstí, ale teď jsem se vynahradil. Já mám strašnou radost z tohohle. Kámo, tak prosím, ať to štěstí jsem si nevyčerpal na tady tu krásnou Sandcastle ketu. To si musím vyfotit a poslat klukům na Discord normálně. WTF? Nicméně tady to je šťastná lokace, takže tady zkusíme rovnou otevřít například i jeden ten Season 2 Epic Gift a z tohohle je 5% nebo 10% šance na huge, jak pojď, prosím, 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 prosím. Ne! OK, hele, to je ten Mosaic Lamp, OK, tohle bych chtěl, aby mi padl huge, protože huge má možná i trošku větší cenu. Kolik máme vůbec tohle tu cenu? To ani nevíme, 478 jich je, OK, a těch velkých Mosaic Lamp, a to je ona, a těch je 99, kamo to má furt hodnotu kolem trilionu třeba podle mě tohle to minimálně. Nicméně já už jsem si zlepšil náladu touto, ale pojďme si dát jedno vajíčko pro změnu teďko, jenom tak pro zlepšení nálady, nebo proto bychom si trošku vyčerpali to štěstí. A teď jsem si všiml, že na našem serveru nemáme boosty, jo, takže to ještě určitě změníme, jo. Sice jsem je doslova teďkon aktivoval, ale nevím, co se stalo, takže to pojďme ještě rychle zapnout, vydržte. Tak a jdeme na to znova, kámo, a pojď. Já doufám, že z tohohle padne něco pořádného, tak jo, lidi. Dáme si teďkon pro změnu ještě jedno tady z toho, ještě tady jsem gift a je tady šance kolik? 10% na huge, tak pojď, prosím. A k čertu. No nic, tohle to tady není huge, ale je to Stealth Bobcat, fajn. Dobře, kámo, vítej tady, to je exkluzivka, těch jenom 292. A potom tady máme ještě, hele, můžeme vyzkoušet Season 1 Epic Gift, protože těch máme taky pár. A aspoň otestujeme, jestli jsou lepší tyhle cty, anebo tyhle cty. Tak pojď, kámo, tohle je starý gift a tady se je novej, tak pojď. Huge, no tak, aspoň jednoho. Ne, sakra. To já doufám, že se nevyčerpal celý štěstí na tajistu ketu, protože to by bylo k pláči, že jo. Nicméně, já bych to udělal tak, že kontrolujeme jedno vajíčko jen tak.
pojď, jedno vajíčko hezky. Kdyby tam padl nějaký huge, no tak. OK, nic, dobře, to je ten Axolotl Cosmic, no dobře. No dobrá, co se dá dělat? Tyhle s tím nic neudělám, nicméně zbývá nám ještě nějakých 7 tady z těch giftů. Tak já myslím, že bychom mohli otevřít zase jeden a jeden a pojďte už. A je tam huge. Aspoň jednoho je v jednom z tady z těch. Teď je tam 20% šance, co je? Sakra. Kamaráde, doufám, že mi padne aspoň jedno, to mi neříkej, že jsem utratil zbytečně ty. Hele, dáme tady 3 vajíčka. Pojď, 3, to je ta šance. Možná změníme lokaci, to je taky důležitý. Možná bych změnil lokaci, pojď huge. Dobrá. Asi změníme lokaci, je čas změnit lokaci, abych šel trošku dál teďkon. Tak a například tady bych si něco zkusil otevřít. Kolik toho ještě máme? Ještě toho pár máme, tak já otevřu jeden tady ten. Pojď, ať vyčerpáme to štěstí. A teďko nepadne huge, doufám. Tady máme kolik? 10% šanci? Taky 10% šanci necelou. No dobrá, ale nic nepadlo. Tak hele, kámo, presne. Je na čase mi něco dát dobrýho, jo. Jakože zase odsaď pocaď, koupil jsem toho fakt dost a tohle to už je třeba další 10% šance. A zase nic. Stealth Bobcat. Kámo, co to je? Dobrá, uděláme to úplně postaru. Já tady otevřu tohle a otevřu tohle. A jeden huge tam musí padnout, kámo. Není šance, že nepadne ani jeden huge. Pojď. Zase nic. Pojď. Co? Kámo, já chápu, že mi padla ta Sandcastle ta keta, jo, ale k sakru. Může padnout něco rozumného. Dobrá, otevřeme ještě jedno vajíčko pro lepší den. Kámo, já doufal, že mi padne nějaký huge z tohohle vajíčka nebo něco dobrýho. A zatím teda padá úplný kulový. Ale zcela upřímně úplný kulový. To vůbec není dobrý. No, dobře. Já nevím, jestli mi chce zkoušet 3 hnedka. To je takový riskant, tak dáme takhle. Bum. No, pojď, kámo, pojď, prosím, je to něco dobrýho. No tak, hoši, čertu, co to je? Dobrá. A nebo já půjdu přesně na spod, kde jsem hečnul svého prvního Titanika. Tam bych mě mohl mít nějaký rozumný štěstí třeba. Tak, jsme tady. Přibližně tady jsem otvíral svého prvního Titanika, takže pojďme rovnou na to. Doufám, že padne aspoň huge, když ne Titanic. Pojď, kámo, no tak huge. Na co čekám? Kamo, reálně z toho Sandcastle Eggu byla menší šance na tajisto, než na... Dobrá, že bych otevřel 3 na jednou. Kam já otevřu takhle, bum, zkusím jenom po jednom. Nebudem to riskovat, pojď. Co to je? Hej, tomu nevěřím, že tohle je reálný, však to musí být nějaká simulace, ne? To není. Ukáž, počkej. Ještě můžeme otevřít jedno to, no. Ty voho, tak to nemám moc dát štěstí zatím. No, tak sice máme, počkej, já se ještě jednou půjdu podívat na tu Sandcastle Egg, protože mě hrozně zajímá, co jsem tam vlastně hečnul tak dobrýho. Jako fakt to má. Hele, už to ani neprodává. Tohle to má reálně třeba 4 triliony hodnotu, on to možná i dokoupil. Zde 4 triliony. Takže hustý. Nicméně my se otevřeme jeden tady ten gift a pojď, kámo, klep. By Filip. Klikej štěstí, Filipe! Let's go, huge, let's go, Filo, koukej na to. A je to Exclusive Stealth Dragon, OK, no dobře. Jako, není to ten Mosaic Lamp, ale těhle z těch je taky 104 a mají jeden trilion hodnotu. Co píše Filip? No, Filo, nice, tyhle, pojď, hoši, klikejte štěstí, give me luck, prosím, klikejte štěstí, hoši, prosím, ne, no. Bohužel, tohle to už není huge, ale máme aspoň jednoho, no, takže jako, myslím si, docela cool. Jsem v plusu třeba 3 triliony, což je win. To je reálně win, lidi. Tohle to má hodnotu. Já se tu ještě jednou podívat. A tady jsou Sandcastle. Golden má 700 miliard hodnotu a Rainbow má 2 triliony. Takže to jo, těžko říct, jestli to má 4 triliony nebo 2 triliony hodnotu, ale je možné, že to má fakt prostě v každém případě dost hodnotu. Já jsem to vajíčko koupil jenom tak ze srandy, možná jsem nám to i natáčel. A padla mi věc, která, na který jsem 100% viděl, takže jsem spokojený. Nicméně, tohle je úplně všechno, tady jsou. Já se loučím, uděl se už video. Zatím čau, mějte se.